doufám, že jste si už všimli Mikulovského zámku, což je poměrně krásná barokní stavba, je to už nějaké to 17. 18. století. Kromě toho, že tady působil jeden významný žid a dost možná jediný žid, o kterém jste možná slyšeli, aspoň část vás, tak tady v 17. století, na počátku 17. století působil rabí Léo. Město, které bylo založené někdy ve 2. století před naším letopočtem jako římská kolonie, když to tady Římani tedy založili, bylo jich přibližně 3000 kolonistů, to tady chtělo založit.
a postupně se z tohoto města stalo vlastně jedno z nejvýznamnějších měst severní Itálie a bylo to jakýsi přístupové město, nebo vlastně první větší město, když člověk přišel do Itálie někde právě směrem od nás nebo někde směrem z východu, z Balkánu. Jinak, co jsou tady ty krabičky v uvozovkách, tak to je co? Znáte to. Doleženo, jo? Těch lidí teďka začíná rapidně přibývat. Takže pojďte si to teďka každý vzít. Každý jedno. A hlavně to nikde nestratit. Thank you.
zažijete, co se tady občas stane, takzvaná Alta Aqua neboli vysoká voda. O té hedvábné stezce nám nejlepší vyprávění asi podal jeden z nejznámějších cestovatelů a právě rodák z Benátek Marco Polo. Ve svém díle Milion, kde to popisuje právě svoji výpravu svou a svých příbuzných právě tou hedvábnou stezkou až do Číny a zpátky. Oh,
nějakou otevřenou dílnu, kde by jsme se mohli podívat, jak to sklo koupej, jak ho dělají. A případně většinou do těch dílen je vstup zdarma s tím, že oni tam předpokládají, že si tam občas koupíte nějaký suvenýr. Což většinou není nějak drahá záležitost. Je benátský galer, které údajně v tom arzenálu byli schopni postavit za jeden den celou jednu válečnou loď. A je to jedna z nejstarších, dá se říct, výrobních linek na světě. Dokladem je ta samotná katedrála románská, kterou si můžete prohlédnout. Věřím, že by měla jít i se dostat dovnitř, měla by být vevnitř krásně vyzdobená byzantskými mozaikami a freskami. No jsem asi o 3/4 na 5. To si myslím, že by mělo stačit, ale s tím, že tady buďte všichni. Thank you.